Vítám vás u představení novinky v nabídce firmy Losy, kterou je Nightcrawler 2.0. Jde o pokračovatele svého předchůdce, který byl představen v roce 2009. My jsme jej testovali v roce 2010 v našem časopise číslo 2. A pojďme se podívat na to, jaké inovace přináší tento model ve verzi 2.0, proč je to Nightcrawler, to znamená, proč je to noční lezec, a samozřejmě na konstrukci celého modelu, jak to vypadá pod tou karosérií. Ta karosérie drží na čtyřech závlačkách, ty jsou přístupné tady z boku. My si je tedy sundáme a podíváme se blížeji na jeho vnitřnosti. Konstrukce tohoto modelu je stejná, jako byla u předchozí verze z roku 2009. To znamená, najdeme zde dvě hliníkové bočnice, mezi kterými je potom dolní kompozitní plastové lože, na kterém je uložen motor s otevřenými nebo respektive odkrytými převody. A tady nahoře se nachází kontejner pro baterii. Crawlery, jak už bývá zvykem, mají tuhé nápravy, ať už tu přední nebo tu zadní. Uvnitř těch náprav v tomto případě se nacházejí šnekové převodovky, které zajišťují to, že se ten model nehne ve chvíli, kdy stojí. Jak vidíte, prostě nejde s ním hnout, takže to je ta výhoda. Díky konstrukci, která vychází z toho, že všech ty nápravy jsou přichyceny k tomu základnímu šasi přes kulové čepy, a díky ohromným 100 mm dlouhým tlumičům je střežitelnost tohoto Crawlera až téměř neuvěřitelná, protože dosahuje skoro 90 stupňů. Já to jenom takhle ukážu, že skoro, jak vidíte, že máme ty kola v 90 stupních, je to neuvěřitelná střežitelnost, což je hlavně důležitý potom pro zdolávání nějakých složitých překážek. No, pojďme se teda podívat, co je tady nového. Nově na modelu najdeme servo High Torque, které je digitální, obsahuje kovové převody a má tah 9 kg. To znamená, je dosti silné na to, aby zvládlo udržet i natočená kola v daném terénu. Natáčení je pomocí toho táhla a má tento Crawler využívá geometrii Zero Ackermann, díky které se dají kola vytočit, jak vidíte, až téměř do 45 stupňů, což je výhodou právě pro nejrůznější terény. Další novinkou je instalovaný přijímač Spectrum, je to tříkanálový přijímač pracující s technologií nebo protokolem DSMR. V původním modelu byl také tříkanálový přijímač, nicméně to bylo Losy a využívající technologii Spectrum DSM. Nový je také regulátor, je to Dynamite, regulátor se zatížitelností 60 A. Oproti předchozímu je samozřejmě o něco méně zatížitelný, ten původní Losy byl určen spíše pro závodní vozy, nicméně tento nový regulátor alespoň umožňuje, aby byl model napájen až tříčlánkovým lipoly akumulátorem anebo až devítičlánkovým NMH akumulátorem. Pro akumulátor je zde připraven kontejner, jak jsme si už předtím ukazovali. Akumulátor se ukurtuje těmito pásky, které jsou na suchý zip, a musí být nebo disponovat konektorem EC3, jinak máte smůlu. V základu už je regulátor nastaven na připojení lipoly akumulátorů, nicméně přehození na kompatibilitu s NMH je velice jednoduché, protože tady stačí přehodit tenhle propojovací kolíček. Zde se nachází vypínač, který je velice dobře dosažitelný při nasazené karosérii. Tady už vidíte LED diodu, respektive jakýsi reflektor LED diody. Jsou tady na modelu 4, každý osvěcuje prostor pod každým kolem. A jak vidíte, tak je tady instalována vysoce svítivá LED dioda. To znamená, mělo by to svítit dosti jasně pro náš terén, abychom viděli, co se děje před koli. V první verzi neměl model kromě těch LED diod na šasi osvětlující prostor pod koli další jiné osvětlení. Verze 2.0 přichází s světelnou rampou, tady na střeše karosérie, která bude tedy osvětlovat i prostor před tím Crawlerem. A jak jsem zažertoval v textu,
článku je dost možný, že se třeba ve verzi 3.0 dočkáme světelné rampy vzadu, která zase bude osvětlovat prostor za modelem. Ale to je spíš nadsázka, nic takového nás asi nečeká. Teď ještě si ukážeme RC soupravu, respektive vysílač. Jde o Spectrum DX2E, základní dvoukanálový volantový vysílač od Spectrum. Máme zde trimy plynu a serva řízení, tady se vysílač zapíná, zde máme nastavování dvojí výchylky, která je asi u toho Kravlera většinou nastavená na tu největší, aby se ty kola mohly vytáčet co nejvíce. K napájení slouží 4 tuškové baterie, co víc o tom říct, asi nic moc. Ještě si zkusíme ukázat, jak vypadá, když model svítí, takže za chvilinku si rozsvítíme LED diody na našem Night Kravlerovi 2.0. Nyní si tedy zapneme model, jak jsem říkal, vypínač je tady vzadu docela dobře dostupný, samozřejmě musíme mít zapnutý vysílač, zapínáme model, model se nám ozve tím, že už je zapnutý a jak vidíte, rozsvítily se nám tady LED diody z těch reflektorů a nahoře ta světelná rampa. Stejně tak je tomu i tady vzadu, to znamená opravdu to osvětlení je na všech frontách a teď je samozřejmě otázkou to, jakým způsobem bude model svítit ve tmě, což se o to pokusíme, až se trošku setmí, jelikož se nám večery prodlužují a museli bychom čekat ještě docela dlouho, tak uvidíme, jestli se nám to celé podaří. Co je nevýhodou, kterou bohužel zdědila verze 2.0 po předchůdci, to je ta skutečnost, že vy ty světla nejste schopni vypnout. To znamená, budete-li chtít jezdit bez rozsvícených LED diod, budete muset odpojit konektory od přijímače. Zajímavostí taky je, že ta rampa světelná se připojuje do portu pro párování, to znamená portu bind na přijímači, ale to je takový detail. Pokud ty světla potom odpojíte, abyste mohli jezdit třeba za bílého dne a zbytečně nesvítili a nebrali energii z baterie, tak je nutné, aby ty konektory jste někam schovali, abyste se vám nezamotali do jízdy, do tlumičů nebo do něčeho takového podobného. Naštěstí v tom kontejneru pro baterie je místa dost, dají se samozřejmě ty konektory i tam přikurtovat těmi suchými zipy. Problémem ovšem je, že ten konektor, nebo spíš ten kabel od karosery, od té světelné rampy nahoře, je relativně krátký, to znamená, když budete chtít ten kabel nějakým způsobem schovat, tak už skoro musíte mít nasazenou tu karoséry. Ale věřím tomu, že pokud budete chtít jezdit bez toho osvícení, tak potom si přijdete na to, jakým způsobem realizovat uchování těch kabelů zase na večer, abyste je mohli zapnout, zapojit a svítit si na ten terén, který chcete zdolávat. Toť vše, já vám děkuji za pozornost a těším se u příštího videa. Naslyšenou.